Báro, tobě se to taky dělo, že ti v průběhu třeba sezóny něco odešlo a něco jiného přišlo, že ses jako nešel ti třeba backhand, jo, tak si pak se snažila to obíhat jako s forehandu všechno hrát. Jako třeba během kariéry odešla žena, tak jenom jestli máš něco. Jako... Ale pak se za tím brala důvod. Ne, to byla jiná, to se tamhle už odešla. Asi nešla sama, ne? Ale ty myslíš, jaký je ten forehand a backhand třeba, že to bude? To jsem myslel, tak, no. Tak jsi to zkoušel jinde, jo? No tak celý život. No, my to máme spíš tak, že jako když nám něco jako odejde, tak ono jako nic za to jako nepřijde. To jako máš jako jeden backhand a prostě ten ti jako nefunguje třeba, nevím, půl roku, nebo většinou se to jako stává u servisu, že si na to jako nevěříš a dáváš jako hodně deblů a pak z toho někdo i začne mít třeba Korea měl z toho takový blok, že musel kvůli tomu skončit jako svoji kariéru, protože ten zápas... Ještě aspoň zkusit spodem podávat. Ne? Jo, tak to je pak už marný, to už je jako ale někdy se to stává samozřejmě, když jako člověk si jako míň věří, tak i na ty údery si věří míň a jak se pak mění i ten povrch těch kurtů, tak ta rychlost těch míčů a všechno je to prostě takovým jako v koloběhu, v rychlém ta sezona, že je to pak někdy těžký jako najít zpátky tu formu. Dane, tobě něco odchází? No tak jako ta sezona je dlouhá, takže v tom baseballu je jako dlouhou člověk... Máte? No my hrajeme od dubna do konce září vlastně. To zase tak není dlouhý. No ne, ale jako s tím počtem zápasů. Takže jako by člověkovi prostě vždycky se stane, že je na chvíli hot a na chvíli prostě jako úplně vypne a nejde mu nic. Jako, takže... Od dubna do konce září, teď jsem si to spočítal jako i já. Co děláte pak zbytek, když to je strašně dlouho? No, tak se to nedá pořádně hrát vevnitř, viď? Baseball. Víš? Jo, vlastně ono je škaredě u nás, ty vlastně zapomněl. A jako a na ten baseball přece jenom fotbal se v tom sněhu aspoň nějakým způsobem hrát dá, že jo, nebo v tom dešti, ale s tom máš sněhovou kouli, že jo. Nejde, no. No. A to je pravda. No. Za mě nesmí člověk jako by se snažit to urvat tím, že bude trénovat víc. Protože to je vole, správně. To je dobré, on mluví dobře. To je dobrý hráč. No, protože se tím podvaří. Ano. To je prostě tenhle ten přístup a alkohol, to je jediná cesta. Co ty? Když... Já a alkohol? Ne, to ne. Když jdeš sám na bránu a nepřekonáš toho golmana, stane se ti to dvakrát, třikrát za sebou, začneš panikařit? Určitě to ten hráč v hlavě má, jo? Protože když jdete na bránu, dáte gol, dáte ho po druhý, po třetí, roste sebevědomí a pak víte, že proměníte 10 z 10 a když se vám to nepodaří jednou, dvakrát, třikrát, tak už běžíte na golmana a říkáte, já to zase nedám. Jo? Takže je to o tom sebevědomí. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.